Takže pozice je úspěšně koupena a jak věřím tomu, že jste pochopili, že je zbytečné, aby peníze tam stály, ale abyste z toho fondíku si vždycky, jak tam vidíte, $5 koupili novou pozici, jelikož ta zase postupuje jedničkou, dvojkou, trojkou a vydělává vám. No a teď nám jde tady o těch vydělaných 12,60. Musíme je tady z té vydělané dostat do keše. Čili sem. Dělá se to tak, že klikáme finance a úplně dole je balance transfer. Klik. Vy už jste si dávno přeložili z do. Takže teď peníze máme kde? Ano, na balanci narolujeme kde přímo na vydělaný a kamže je chceme, buď na banku, nebo na OKPay, ale my z Perfectu vydělaných chceme na Perfect Cash. To znamená, že pod Perfectem chceme opět to dostat na Perfect, ale sem na Cash. Takto je to správně naladěné, protože můžeme vybírat jenom Cash. Proto tam ten transfer takto funguje. Teď jsme řekli, že tady na tom vydělaném earningu máme 12,60. 12,6. Zaklikáváme okýnko a posíláme transferem. Klik. No a sláva, máme to už na keši a tím pádem můžeme jít provést samotný výběr přímo na vaši virtuální peněženku. Dělá se to tak, že se kliká finance, vydraval, píšeme kolik, píšeme kam to chceme, nekomentujeme nic, necháváme cash balance a na pravé straně si všimneme, že nám minimum výběrové zvedli z $5 na 10. Je to logické, protože pokud jsme vydělávali $2,90, no tak $5 bylo optimální a pokud se teď vydělávají vyšší peníze z vyšších levů, no tak 10 není pro nás nesplnitelné, jen s tím prostě počítejte. Jestliže očekáváte víc malých sum, tak vždycky počkejte, až to budete mít třeba všechno a čekejte tak 1-2 dny maximálně. A vybírejte tak, aby vždycky vám to těch $10 vydělalo. Odsouhlasujeme klikem na Submit, klik. No a teď jsme si říkali, že na tu sekuritní otázku, kterou máte zaznačenou někde ve svém deníčku, musíte odpovídat sekuritní odpovědí, protože to je v zajištění proto, aby jenom ten, kdo si to vlastně takto pojistil, ty peníze skutečně dostal. Kdokoliv by se do účtu dostal, nevím jakým způsobem, tak nemá šanci vybírat, protože nezná odpověď na vaši sekuritní otázku. Odpovídáte sem do toho řádečku, odklikáváte Submit, potvrzujete OK. No a peníze z keše jsou fuč, čili se nám to povedlo. A můžeme si zkontrolovat finance, výběry history. No a v Bali už mají po půlnoci, čili už píšou 7., kdežto my pořád ještě 6. Vybírali jsme 12,60 a přijde nám 11,97. Budeme mít napsáno pending, čekání a jakmile tam uvidíte tuto zelenou fajfku, znamená peníze byly poslány už na vaši virtuálku. Současně si tady můžete sledovat, když je sem naskočí ta vaše suma, protože tady tou informací pro všechny zúčastněné a pro všechny nové zájemce o tom, že tento fond vyplácí, je vždycky tady na té první stránce. Takže i vy s vaším výběrem sem rozhodně velmi rychle naskočíte, je 7 hodin zhruba 10 minut večer. Pokud máte další účty pro rodinné příslušníky, no tak to provedete úplně podle prvního postupu, čili nejdřív převedete na cash, no a potom vyberete na virtuálku. Je to velmi jednoduché. A nezapomeňte si zkontrolovat, aby potom třeba některá nebyla ještě v pendingu, nedojela, jo, a potom byste ji třeba nemohli vybrat, protože by nedělala minimum
$10 radši zkontrolovat. Teď mají takovýto banner. Za 5 pořídíte, 550 vám každých 5 vlastně vydělá. Takže když si koupíte 10 pozic nebo 20 pozic za 5, tak je to naprosto možné. Tak a uteklo je 19 hodin 22 minut a už tady vidíte jako poslední vyplacené to, co jsme před chvíličkou vybírali, co si každý z vás vybere, pokud jste si pořídili na ty Velikonoce jednu jedinou pozici, tak takto to potom vypadá výběr z 3. levelu. Jdeme se podívat do Perfect Money, jestli je to skutečně tam. Tak a celý link, vidíte, že ta suma víceméně do 5 minutek je přímo na Perfect Money. Tady vidíte, že to přišlo 6.7., čili dneska 2015 pod bačem, pod číslem transakce. Vidíte sumu a vidíte, od koho to přišlo, takže to vyplácí a nádherně. Takže se vyplácí v podstatě o půlnoci, po půlnoci v Bali, tak si to představte, jak to nádherně funguje. Já vám přeju, abyste si zaregistrovali a nakoupili pár pozic, aby vám to fungovalo tak hezky jako nám.